Doležalem. Ten má na výběr Masopusta a pak se tam nabíjá ještě Mingazov. Mingazov na protější tyč a dává gol. Jablonec vede 2-1. Ruslan Mingazov dává svůj druhý gol v utkání. Poté, co Liftner neustál souboj s Doležalem a hosté se dostávají do vedení. To byl důležitý souboj na půlící čáře. Doležal ho zvládl lépe než Liftner. Rozdá doleva na Masopusta a podívejte na Mingazova, který opěhnul Kroba. A pak je to zakončení do protipohybu. Bylo výborné. Velmi složité pro Slavíka tady samozřejmě zareagovat. Vidíte, že ten míč jde hodně daleko od něj a to už je těžké, ale zdálo se mi, že David Jablonský nechal hodně moc prostoru a času na ten centr pro Masopusta, protože to nebyla vůbec jednoduchá pozice. Viděli jste, že čekal.